Dobrý den, vítejte u dalšího videa na lenovoblogu.cz, na kterém si představíme prášku dříve představeného smartphonu P770. Tentokrát si popovídáme o P700i. Stejně jako v případě P770 je P700i dvoujádrovým smartphonem s operačním systémem Google Android. V tomto případě se však jedná o Android 4.0, tedy Ice Cream Sandwich, a menším čtyřpalcovým displejem, který má také nižší rozlišení klasických 480x800 bodů. Nicméně opět jedná se o IPS panel s podporou až 5 dotyků. Jak vidíte, i v tomto případě je celý telefon z plastu. Po boku můžeme vidět klasickou stříbrnou linku. Na zadní straně tentokrát plastické logo Lenovo. A celá zadní strana je vyvedená z takového vroubkovaného plastu. A na rozdíl od P770, P700 má poměrně ostře řezané hrany. Vroubkové provedení není úplně stoprocentně pohodlné, protože zvláště když se vám potí ruce, tak mobil v ruce působí jako kdyby vám trošku klouzal, nebo jako kdybyste ho úplně pevně nedrželi. Sice to tak ve skutečnosti není, ale ten pocit z toho není úplně stoprocentní. A zároveň někdy můžete narazit, pokud držíte mobil takovýmto způsobem, že vás bude tady ta hrana tlačit do ruky. Stejně jako v případě P770 se zadní kryt sundává takovýmto způsobem. Pod ním najdeme klasicky jednak baterii, která má i v tomto případě poměrně vysokou kapacitu, a to celých 2500 mAh. Ona je také samozřejmě díky tomu, nebo kvůli tomu, poměrně velká. Pod krytem najdeme opět slot na dvě SIM karty, protože P700i je opět telefon dual SIM, tedy pro dvě karty SIM. A také zde najdeme slot pro microSD karty. Jak jsem říkal, displej je čtyřpalcový s rozlišením 480x800 bodů. Je to klasické IPS LCD s podporou až 5 dotyků. Lenovo používá pouze mírně upravenou hlavní obrazovku se svým spouštěčem ve tvaru čtyřlístku. Nicméně jinak většina částí systému je originální, čili z klasického Androidu 4.0. Levý bok zařízení nenabízí žádná tlačítka. Na horní straně najdeme tlačítko zapnutí vypnutí, které se mimochodem poměrně tuho stiská. Mikro USB konektor a konektor pro připojení sluchátek. Až teprve pravá strana nám ukáže tlačítka pro úpravu hlasitosti a hardwareové tlačítko pro spoušť fotoaparátu, která má samozřejmě klasické dvě polohy, čili namáčknutí, ostření a dostisknutí, kdy se snímek vyfotí. Nad displejem najdeme klasicky sluchátko s stříbrným grillem, snímač okolního osvětlení pro automatickou regulaci jasu displeje. Tady je potřeba říct, že automatická regulace, stejně jako u P770, není úplně spolehlivá, protože v podstatě ve všech případech je displej příliš tmavý. Vedle najdeme klasicky VGA kamerku pro videohovory a na spodní straně už jenom, jak jsem zmínil, čtveřici tlačítek, menu návrat na hlavní obrazovku, který místo domečku má logo čtyřlístku spouštěče Lenovo, návrat zpět a seznam běžících aplikací. No a tady v tom malém výřezu najdeme také mikrofon.